Dobrý den, já vás všichni vítám. Jmenuji se Pavla Šenkeříková a pracuji tady na Ústředním kontrolním zkušebním ústavu zemědělském. Od roku 2020 jsem převzala od Štěpánky Radové agendu integrované ochrany rostlin, do které spadá tedy také dozor nad dodržováním zásad integrované ochrany rostlin. Já jsem dostala nakázáno, abych to tak nějak jako časově co nejvíce zkrátila, takže já se pokusím. Pokusím. Myslím si, že legislativní rámec už tady byl zmíněn panem inženýrem Benešem z Ministerstva zemědělství. Integrovaná ochrana rostlin je ukotvena v zákoně 326/2004 sbírky. Je vlastně zde povinnost profesionálních uživatelů dodržovat zásady integrované ochrany rostlin. Ta byla stanovena už v roce 2014. Kromě samozřejmě našich předpisů České republiky se objevuje povinnost využívat obecné zásady integrované ochrany rostlin také v nařízení Evropského parlamentu a rady 1107/2009. Tady je to konkrétně článek 55. Já se přesunu už teďka k tomu dozoru. Protože, abych to teda moc nezdržovala, hnedka od toho roku 2014 byl vlastně dozor nad dodržováním zásad integrované ochrany rostlin v režimu kontroly. Docházelo tam k plošnému hodnocení všech polních kultur pěstovaných na pozemcích uživatele. Byla stanovena minimální hranice bodů. V případě, že vlastně subjekt tyto body nezískal, potom bylo u něj uděleno úřední opatření a s tím, že vlastně byla nebo měla být zvolena kontrola v následujícím roce. Při opakovaném porušení pak měla být udělena sankce UKZUS. K tomuto už ovšem nedošlo, protože už v roce 2015 se změnil výklad implementace integrované ochrany rostlin samotnou Evropskou komisí. Tady vlastně došlo ke zmírnění toho kontrolního systému. Přešlo to vlastně z toho režimu kontroly do režimu šetření, kde to zůstává bez sankcí UKZUSu a bez dopadu na nějaký dotační tituly. Takže samozřejmě ten dozor ve formě šetření využíváme k tomu dotazník. V tom roce 2020 došlo k výrazné změně toho dotazníku. Změnila se v prvé řadě struktura a vzhled dotazníku. Ty důvody změny nebo těch důvodů změny bylo několik. Především to tedy byly získané zkušenosti z předešlých let, ale současně také stupňující se zájem toho Evropského parlamentu a komise o stav integrované ochrany v těch jednotlivých členských státech a samozřejmě s tím související tlak na snižování reziduí pesticidů ve vodách, půdě, potravinách a vlastně s narůstajícím počtem restrikcí účinných látek. My jsme se v rámci tady tahleté změny té struktury a vzhledu zaměřili na vytvoření ucelených okruhů odborných otázek, které se vztahují k jednotlivým oblastem rostlinné výroby. Je to půda, hnojení, pěstitelské strategie, přípravky na ochranu rostlin, respektive aplikace přípravků na ochranu rostlin. Snažili jsme se o větší provázanost, možnost vlastně lepšího ověření poskytovaných údajů ze strany UKZUSu, to znamená ze strany inspektorů, ale samozřejmě také o větší zohlednění okolností, které souvisejí s výsledným stavem u těch zemědělských subjektů. Zařazeny zde byly nově poznatky od zemědělců jako zpětná vazba k nastavení integrované ochrany rostlin. Ten formulář vypadá takto. Je zde teda print screen toho formuláře, je vytvořený v Excelu. Skládá se ze tří základních částí. První je souhrnná tabulka, ta není bodovaná.
Na tuto souhrnou tabulku vlastně navazují čtyři okruhy odborných otázek. Je to tak, jak už jsem zmiňovala, půda, hnojení, pěstitelské strategie, aplikace přípravků. No a potom je tam vlastně praktická část nebo praxe, kde nás zajímá pohled prvovýrobců na aktuální nastavení těch podmínek pro hospodaření. Ten formulář je nebo obsahuje žlutě odlišené řádky nebo otázky. Tyto otázky vyplňuje vždycky a pouze inspektor UKZUS. Potom jsou tam samozřejmě zbylé bílé řádky a šedé buňky. Zde je žádoucí vyplnění od šetřeného subjektu. Nově jsme tady udělali vlastně také zaškrtávací políčka, to znamená, že ten formulář je možné vyplnit online, nebo online je vyplnit v rámci nebo z počítače. Teď se dostáváme vlastně k těm odborným otázkám. Těch odborných otázek je dohromady 25, 4 se vztahují k půdě, 8 se vztahuje k hnojení, 6 se vztahuje k pěstitelským strategiím a 7 se vztahuje k přípravkům na ochranu rostlin, respektive jejich aplikaci. Ty otázky jsou koncipované jako testové a u každé je možné vybrat buď to jednu nebo více odpovědí. Vidíte sami, tak jak je vlastně vpravo, ten print screen té oblasti půdy, že tam je vždycky jedna otázka a k té se vlastně stahují možnost výběru odpovědí. Akorát se zaškrtávací políčko a jsou vlastně přičteny body. Ty body jsou načítány pouze tady u těchto okruhů odborných otázek. Praxe ani ta souhrnná tabulka nejsou bodovány. Tady jsem ještě udělala print screen, jak vypadá vlastně hnojení, jak vypadá část pěstitelských strategií, jak vypadá část vlastně přípravku na ochranu rostlin a samozřejmě poslední, zase vpravo vidíte, jak vypadá část pro získání informací z praxe. Tak. To vyhodnocení formuláře potom provádí inspektoři UKZUS. Je to vlastně bude, nebo část toho vyhodnocení je zaměřená na úroveň integrované ochrany rostlin, která je dosažena v jednotlivých oblastech té rostlinné výroby a potom vlastně na zhodnocení celkové míry, se kterou jsou zásady integrované ochrany rostlin v tom zemědělském podniku využívány. Ten výsledek může vypadat tak, jak jsem vlastně dala opět print screen z již aktuálně probíhajících šetření, kde vlastně sepsala jedna inspektorka od nás. Tak, co si od této změny slibujeme? Slibujeme si přesnější informace o stavu integrované ochrany v jednotlivých oblastech rostlinné výroby a samozřejmě o nějaké celkové míře té integrované ochrany rostlin u těch zemědělských podniků. A současně si slibujeme zapojení těch odborných poznatků nebo nějakých podnětů od těch prvovýrobců k lepšímu dosažení těch cílů plnění integrované ochrany rostlin. Kdo by měl samozřejmě zájem se na tento formulář podívat, tak je volně dostupný. Je to na stránkách UKZUS a vlastně dole vidíte odkaz na adresu, kde vlastně o tom se k tomu formuláři můžete dostat. Tak, co se dále změnilo, tak je postup provedení šetření. Ty důvody té změny jsou v současnosti jasné, je to COVID situace, protože ty dotazníky, tak jak byly vytvořeny v předešlých letech, tak nebylo možné vyplňovat online nebo jakoby vzdáleně. Takže určitě nám tady k tomu přispěla ta COVID situace. Také je tam nižší zatížení zemědělských subjektů z pohledu návštěv inspektory. Ta možnost, že vlastně ten inspektor odešle tomu subjektu ten formulář, subjekt si jej vlastně vyplní sám a pak jej pošle zpět tomu inspektorovi, tak vlastně je-li to z té strany toho subjektu zodpovídáno zodpovědně, tak tam samozřejmě není potom potřeba návštěva inspektora. Jakýkoliv další podrobnosti lze dořešit po telefonu, takže si myslím, že to určitě má své výhody. Dále zde byla vlastně snaha zařadit ten dozor nad dodržováním zásad mimo hlavní sezonu, protože v současnosti to bylo, dá se říct, v té hlavní sezóně prováděno, teďka je to posunutý.
Do zimního období konkrétně se jedná o leden až polovinu února, respektive leden únor. Na co jsme se vlastně zaměřili při těch změnách, tak tedy na možnost elektronického vyplnění toho dotazníku, na nastavení automatického přepočtu těch získaných bodů. Snažili jsme se ty body co nejvíce, jakoby neudávat tam příliš velkou škálu toho bodového zhodnocení, tak jak to bylo vlastně v minulosti, tak teď už to bodové hodnocení jasnější. No a potom samozřejmě jsme se zaměřili na ponechání dalšího časového intervalu pro to vyplnění těch dotazníků, protože samozřejmě ta integrovaná ochrana je obsáhlá a je potřeba, aby si na to ty subjekty našli prostě čas. Tedy ta organizace šetření vlastně bude i nadále prováděno každý rok, bude se týkat 100 subjektů a bude vlastně prováděno v návaznosti na realizovanou kontrolu cross compliance v oblasti přípravků i hnojiv, po případě na národní kontrolu nebo delegovanou kontrolu, tato část zůstává. Co zůstává také, tak zůstává to, že šetření bude vlastně probíhat pouze u těch subjektů s polní produkcí v režimu konvenčního zemědělství. Může se samozřejmě stát, že budou subjekty, kde bude vlastně současně ekologické zemědělství a současně konvenční produkce, tak v tomhle případě je opět možné vlastně provést to šetření, ale bude se vztahovat pouze na pozemky nebo plochy, postupy, které ten zemědělský subjekt bude uplatňovat v konvenčním zemědělství. Co se ovšem mění, formulář bude tomu šetřenému subjektu zasílán na konci prosince toho příslušného roku, to znamená, že za rok 2020, to bylo na konci roku 2020, tedy v prosinci 2020, případně začátkem ledna 2021, respektive toho roku následujícího. Na vyplnění bude mít ten šetřený subjekt minimálně jeden měsíc, respektive měsíc a půl, pokud vlastně to dostane už v prosinci, tak to vychází do poloviny února přibližně. Někteří inspektoři ponechávají možnost do konce února, takže to už potom záleží na domluvě subjektu a toho inspektora. Takže to se vlastně mění. Co tady máme dále, co si od té změny slibujeme? V současnosti je to bezpečnější spolupráce těch inspektorů a subjektů. Samozřejmě máme tam některé, nebo nese to sebou některá rizika, protože ne všichni subjekty mají nainstalovaný Microsoft Excel, některé používají jiné prohlížeče, což potom samozřejmě může být komplikované, ale každopádně do budoucna se pokusíme i tento problém vyřešit nějakým způsobem. Dále si slibujeme nižší zatížení těch subjektů v hlavní sezóně, no a samozřejmě delší časový interval na vyplnění těch dotazníků. Tak, co se dále mění? Podařilo se nám navázat užší spolupráci s kompetentními odbory Ministerstva zemědělství, z čehož máme obrovskou radost. Ty důvody byly jednoznačné, bylo to z toho důvodu, aby bylo možné čelit těm výzvám v té oblasti integrované ochrany rostlin odpovídajícím způsobem. Z našeho pohledu je tady pro tohleto potřeba udělat nebo potřeba mít k dispozici co nejpřesnější informace a posílit spolupráci všech dotčených stran. Tedy jak zařazením té oblasti té praxe ze strany těch zemědělců, tak tedy posílení té spolupráce s ministerstvem. No a samozřejmě dalším důvodem je to, že jediný, kdo může vlastně ovlivnit a zajistit změny v nastavení podmínek hospodaření pro větší a jakoby skutečný soulad s integrovanou ochranou rostlin je právě Ministerstvo zemědělství. Co si od té změny slibujeme? Slibujeme si lepší přenos poznatků ze zemědělské praxe směrem ke kompetentním odborům ministerstva. Tak, ještě tady mám pár doplňujících informací s ohledem na to, že vlastně ty šetření probíhají. Samozřejmě metodicky jsem inspektorům plně k dispozici, ty formuláře konzultujeme, procházíme. Už jsme narazili na řadu nedostatků, řadu chyb, takže určitě bude v rámci těch formulářů budou probíhat revize, budou probíhat úpravy, a to nejenom vlastně v rámci konkretizace některých odpovědí,
ale také v rámci bodového hodnocení, protože skutečně jsme zjistili, že je nastaveno poměrně hodně přísně. Dále to bude skutečně v řešení. Pokusíme se opět dalším krokem v letošním roce provést úpravy tak, aby ten formulář byl co nejvíce efektivní a měl co nejvíce příznivý dopad na vlastně oblast integrované ochrany rostlin v České republice. Já jsem se snažila to skutečně proletět tak nějak letem světem. Doufám, že jsem řekla všechny důležité informace a kdyby cokoliv, tak mě neváhejte kontaktovat. Já vám moc děkuji za pozornost a přeju příjemný zbytek dne.